13+. Volejte 221 553 926. Ještě jednou krásný den, milí posluchači. Ve studiu už se mnou v tuto chvíli sedí zakladatelka a ředitelka sdružení Helpes Zuzana Daušová. Dobrý den. Dobrý den. Její kolegyňka Kateřina Karlecová. Dobrý den. No a pejsek, a toho nám prosím představte, co jste se sem přivedli za krásného černého pejska. Tak přivedli jsme sebou Fletkou Tit Retrievera Koletku, která bude pomocnicí pro mladého muže trpícího epileptickými záchvaty. A ten, co to je, ještě jednou, je to retriever? Ano, je to Fletkou Tit Retriever, je to Flat-coated. Jeden z retrieverů. Protože lidé znají takové ty retrievery, ty klasické, a tenhle je takový trochu jiný typ. A tak než se začnu ptát na Help Pes, tak vy jste říkala, že je to pomocník pro muže, který trpí epilepsií. Jak mu tento pejsek pomůže? Tak záleží, kde epileptický záchvat propukne. Jestliže to bude v místnosti, to znamená u chlapce doma, tak má pes za úkol buď přivést pomoc, nebo zmáčknout tlačítko, které tu pomoc přivolá. Pokud záchvat přijde venku, třeba na ulici, tak má pes za úkol ležet právě u svého člověka tak, aby okolí poznalo, že to není opilec nebo že to není feťák, a tím, že má na sobě postroj právě se speciálním názvem asistenční pes epileptika, tak už okolí pozná, že se jedná o problém a dokáže pomoct a zasáhnout. Jak vypadá výcvik takového psa? Prosím, to by mě zajímalo, jak ten pes, jak jste tomu psovi předali tu informaci? Pozor, když tvůj páníček bude mít takový záchvat, musíš udělat to a to. Tak v dnešní době ještě neumíme připravit přímo pejska proto, abychom, nebo my nemůžeme vyvolat epileptický záchvat. My musíme vybrat velmi empatické zvíře, které na základě vztahu s tím člověkem potom dokáže poznat příznaky, nebo respektive poznat to, než ten záchvat přijde. A musí sám ten člověk vidět, jak mu to ten pejsek označí. To znamená, některý pejsek zaštěká, některý olízne, některý zakývá packou. Je to individuální. A jak to ten pejsek vycítí? To ten člověk začne něco z nějak sporů, mu je cítit něco jiného než normálně? Já jsem se teď možná trošku divně zeptala, ale já si to opravdu neumím představit. Nezeptala to se úplně normálně, tak jako se jako o tom uvažuje x lidí. Změna pachového pole člověka nastává pouze při diabetickém komatu. To znamená, buď to, když klesá nebo stoupá hladina cukru v krvi. To dokážeme psa naučit, takže to dokáže tomu člověku říct dopředu, protože je to právě na základě změny pachového pole. U epilepsie nebo u narkolepsie, hlavně u té epilepsie, vlastně tam se mění elektromagnetický pole člověka, což nedokážeme simulovat tak, aby jsme toho psa naučili, že to ataku toho záchvatu bude značit dopředu. My ho můžeme naučit, že si u toho člověka lehne na ulici, že mu přivolá pomoc, že zmáčkne tlačítko nebo přivolá někoho z příbuzenstva, to se vždycky dělá podle individuálních potřeb toho klienta. Toto psa dokážeme naučit, to jsou vlastně mechanické úkony, ale nemůžeme ho naučit to, aby to značil dopředu. Musíme spolíhat na to, že to zvíře je empatický. V Americe a v západní Evropě existuje mnoho projektů, kde vlastně spolupracují školy výcvikové s věznicema, kde to je vlastně takový dva v jednom. Vybírají se do toho vězňové často velice těžký vrazy, který jsou na doživotí a který mají právě tu epilepsii. Vyberou se psy třeba z útulků, protože tady nezáleží na tom, jestli ten pes je krásný a s rodokmenem. Záleží právě na tom, jaký ten pes je, jestli je schopen to vycítit. Já jsem přesvědčena, to vycítí každý pes dopředu, ale jenom některý je takový introvert, že to řekne, že to dokáže říct tomu okolí a tomu páničkovi. Jsou sledovaný webkamerou a pak vlastně, když se vybere už ten vhodný pes, tak tam denně dochází pracovník té školy. A vlastně na takovémhle vrahovi se to zkouší? Ano. Ano, a vlastně on je zapojený do toho projektu. Ale to ten vrah musí tedy souhlasit a musí mít rád psy. On samozřejmě, to je jasný, ale v podstatě je to jeden jakoby z nápravných, je to takový dva v jednom. A rozumím. Ten člověk tím, jak se podílí na tom výcviku, pak se většinou podílí i na tom předání toho psa, na tom rozloučení s tím psem, tak jsem viděla mnoho videozáznamů, mnoho filmů, kdy právě takovýhle chlapy potetovaný, prostě strašný typy, tak brečejí jak malí děti, tečou jim slzy, protože se vlastně loučí s tím psem a vidějí ten výsledek, vidějí toho, setkají se s tím klientem, komu se ten pes předává. Bohužel u nás tohleto legislativa neumožňuje,
protože to, aby docházel civilista vlastně do toho zařízení, tak to ještě pořád jako je hodně velká utopie. Takže my musíme sázet na to, že to zvíře je empatický a že prostě v momentě, kdy se zžije s tím člověkem a vznikne tam mezi nima vztah a vzájemná láska, tak to zvíře většinou to dokáže tomu člověku dopředu říct. Co je ale hezké, že aspoň ti psi v rámci kanisterapie, se tomu říká, mohou chodit do nemocnice? Tak to je zase trošičku jiný obor. Pes asistenční, vodící nebo signální může ze zákona dneska, nebo musí ho pustit do všech zdravotnických zařízeních. O tom hovoří zákon o zdravotních službách. Takže když ten člověk, který má nějaký problém, je umístěný do nemocnice, tak ten pes tam může být s ním. Což samozřejmě znamená i obrovskou nejen tu fyzickou podporu, že třeba nepohyblivému člověku ten pes dokáže něco podat a nemusí si pořád volat personál, tak to znamená i obrovskou psychickou podporu. Bohužel ten zákon už ale zapomněl na to, ono se vždycky u nás udělá nějaký zákon, aby se vlk nažral, koza zůstala celá. Tak ten zákon zapomněl trošku na to, že když se něco stane na ulici, což se může stát hlavně u těch epileptiků, u lidí, kteří trpějí nějakou ztrátou vědomí, to se může stát velice snadno, tak ale už ten zákon neříká, že ho musí naložit ta sanitka. Což je strašně důležitý. Takže se sází. A znamená to, že se může stát, že sanitka naloží toho pacienta, ale toho pejska tam nechá? Ano, může to stát, protože vlastně ty záchranáři mají prvořadý úkol a to je pomoct tomu člověku. Takže tady vlastně se spolíhá na to, že to jsou lidi, kteří mají i srdce a že toho psa naložejí nebo zavolají policajty a počkají, až ho policajti odvezou. Jinak by ten pes zůstal bezprizorní na ulici. Já si pamatuju, když moje babička ležela v domě s pečovatelskou službou, tak jakou obrovskou radostí udělalo, když tam byl vpuštěn pejsek. Že tam měl tenkrát někdo, to byla kolie, taková černobílá, a ona tam pobíhala a babička i ta její spoluležící tam měli obrovskou radost toho pejska. To už se dostáváme do té oblasti té kanisterapie. Ale já se ještě vrátím k tomu zákonu o zdravotních službách. A další, na co zákon nepamatuje, a ty nemocnice jsou z toho samozřejmě trošku šílený, co musí ten pacient splňovat, aby toho psa mohl mít. Samozřejmě člověk, který bude ležet po operaci a nemůže se hnout, tak ten nemocniční personál není povinný se starat o jeho psa. Něco jiného je to v tom prvním momentě toho úrazu nebo nějaký náhlý příhody, ale ten pes by tam měl být tomu člověku nejen tou psychickou oporou, ale i tím, že mu opravdu fyzicky pomůže. Někdo ho tady musí chodit venčit. Například. Někdo ho musí chodit venčit, to znamená buď to někdo z rodiny toho člověka, anebo ten člověk sám. Našimi dnešními hosty jsou dvě dámy ze sdružení Help Pes, Kateřina Karlecová a Zuzana Daušová. Bavíme se o čem jiném než o psech, o výcviku asistenčních a vodících psů. Pokud se chcete na něco zeptat, můžete nám volat 604 31 13 13 nebo 221 553 926. 13ka plus. Dnes tady máme ve studiu jako hosty tři dámy. Dvě jsou dámy na dvou nohou a třetí je dáma na čtyřech nohou. Máme tady Zuzanu Daušovou a Kateřinu Karlecovou z občanského sdružení Help Pes. A pejska, který se jmenuje, a teď jsem to zapomněla. Koleta. Koletka, ano, Koletka. Milí posluchači, strašně milá fenka, všem nám tady dává pacičku, olizuje nás, tak přítulný pes, já bych si ji hned vzala, ale já si ji nevezmu, protože to je pejsek, jak už tady zaznělo, který je pro muže, který trpí epilepsií. A já vidím, že se nám v tuto chvíli někdo dovolal, prosím, vemte si dámy sluchátka. Dobrý den, tady je pořad 13. Dobrý den, tady Holubová, můžu se zeptat paní Daušový na to, jak můžou takové pejsky financovat? Jako jestli jsou vhodný ty kasičky, které jsou někde na ulicích nebo v obchoděcích, jak bývají takový ty pejsci. Myslíte, jestli není o strach tam ty peníze hodit, jestli se to opravdu dostane do cíle? Přesně tak, bych to potřebovala vědět. No, to já bych taky docela ráda věděla, děkuji za dotaz. Tak jak to je s těmi penězi, které skončí, přesně jak říkala paní posluchačka, v těch obchoděcích? Děkujeme za dotaz. No, ty kasičky, které jsou v těch obchoděcích, tak jsou výhradně určený na vodící psy. Což je zvláštní, protože vodící psy zcela plně financuje stát. Až do výše 350 tisíc dle zákona o sociálních službách. Je zajímavý, že třeba my a škola vodících psů
v Jinonicích, což jsou subjekty vlastně tady největší, který mají zařízení, který mají prostě školy, jsou mezinárodně akreditovaný obě, tak mají ty psy levnější než některý soukromí subjekty, který samozřejmě nemají zaměstnance, nemají výcvikový areál a tak dále. Takže tam bych si hodně rozmyslela, asi peníze dám nebo nedám, protože to samozřejmě nejde pouze na výcvik vodících psů. Není to zapotřebí to financovat. Pak jsou ještě takové pofidérní sbírky různý. Dokonce jsme slyšeli, že jak v Praze, tak v Liberci, tak v Brně se někdo zaštiťuje naší organizací, protože je známá ta organizace, kde se vybírá na asistenční psy. Asistenční a signální psy, na ty stát nepřispívá ani korunu. Takže tam samozřejmě jsou zapotřebí různý sbírky, různý benefiční akce, grantový řízení a tak dále. Tam ty peníze se musí sbírat tímhle tím způsobem, protože ty lidi, který bez ohledu na svůj handicap, nedá se srovnávat, jestli je víc potřebný pes vodící nebo pes asistenční nebo pes signální, to prostě nemá rovnici. Tam je nutný těm lidem ty psy dávat zdarma, protože by bylo nemorální a v podstatě nemožný, aby lidi, protože mají jiný handicap než zrakovej, tak aby si na toho psa museli přispívat sami. Samozřejmě kolem 220-230 tisíc ten člověk si neušetří, protože už tak má zvýšený náklady na život a zmenšený možnosti výdělku. Já zopakuji naše telefonní čísla 221 553 926 nebo 604 31 13 13. HelpPes existuje už 13 let. Kolik za ty roky vám prošlo rukama pejsků? Tak prošlo rukama strašné množství, protože nedá se říct, že ty psy, které jsou odevzdaný, tak jsou jenom ty psy, které nám prošly, ale předaných psů máme téměř 200. A to byly psy asistenční a vodící? Ano. Jaký je mezi asistenčním a vodícím psem rozdíl? Tak asistenční pes asistuje člověku, který má nějaký tělesný handicap. Vodící pes vodí člověka se zrakovým postižením a signální pes nebo asistenční signální pes pomáhá právě lidem, kteří mají nějaký problém se ztrátou vědomí nebo záchvatovým onemocněním, případně signální pes pro osoby, které mají sluchový problém, neslyšící. Co vás přivedlo k tomu začít cvičit psy pro handicapované? To je docela dlouhá historie. Já vlastně pejskařím od roku 74, kdy jsem měla svého prvního psa. Co to bylo za psa, ten první? Dítě, německý ovčák. Německý ovčák, ty jsou do dneška mojí srdcovkou. Německý a belgický ovčáci. Teď mám svoje psy, sportovní belgický ovčáky, Malinois. V roce 85-6 bylo zemětřesení v Rusku. A to už jsem dělala s prvním psem, jsem dělala záchranařinu. V Arménii. To byla ta Arménie. Mm-hmm. A měla jsem dobrýho psa, nicméně jsem se do té Arménie chtěla dostat, protože jsem chtěla vidět, tady to bylo trošku v plenkách, ta záchranařina, a já jsem chtěla vidět ty týmy zkušený, Švýcary, Němce, Američany, jak vůbec to má vypadat, jak pracujou. Nedostala jsem se tam, protože Červený kříž tam první letadlo vyslal za týden, tak to mě teda řekli, že můžu jet. Takže jsem neletěla, protože za týden už tam nebylo koho pozorovat, ty týmy už odlítaly, protože už tam nebyla naděje moc na živý lidi na nalezení. Nicméně to mě inspirovalo k tomu, že jsem založila skupinu při Červeném kříži na Praze 7 záchranných psů. A tak jsem se vlastně dostala k tomu oboru vlastně pes mocní člověka přes tu záchranařinu. Kamarádila jsem, nebo znala jsem se velmi dobře s Mirkem Fischerem, který je takový nestor výcviku vodících psů v České republice. Takže i k tomu jsem se přiblížila, nicméně za komunistů to bylo podmetou, vlastně všichni invalidi byli podmetou, tak tam nebyl zájem o někoho novýho přijmout a tak dále. A v 90. roce okamžitě, jak to šlo, tak jsem udělala svoji psí školu, protože vždycky to byl můj sen, ten koníček vlastně začít dělat profesionálně. Dělala jsem to už před tím 90. rokem. V podstatě jsem se chovala trošku jako vexláci, protože jsem brala takový místa, jako jsou úklidy, a vždycky jsem nějaký paní jsem nechala ty peníze za ten úklid, a já už jsem se živila výcvikem psů v podstatě naplno. Nicméně na černo, a jak mě to šlo udělat oficiálně, tak jsem do toho šla. No a v rámci ty svý psí školy jsem začala cvičit vodící psy v roce 92-93. No a pak už se to pomalučku rozjelo, nastoupila jsem do střediska výcviku vodících psů, který se tady odvíralo v roce 97, protože to bylo něco zajímavého, něco úplně nového. Přitom jsem měla samozřejmě pořád svoji psí školu, ale protože tehdejší vedení to z toho postavilo takovou vlastně fabriku, kdy
ty nejlepší úkony, to je venčení psů a krmení, to, co mají ty psy nejradši, tak v té době dělali civilkáři a trenéři vlastně jenom psy trénovali a nebyl tam prostor. To vás nebavilo? To mě fakt nebavilo, protože to bylo, přijdu, dám psa, který neumí vůbec nic, přijde rozmazlený z předvýchovy, tak ho dám do postroje a jsem nucená s ním chodit okamžitě pracovat, aniž bych se s ním mohla nějak víc seznámit a začít s tím sem pracovat nějakým způsobem jinak. Tak to byla taková kolbenka, z toho vznikla. Dneska už to neplatí, dneska se tam změnilo vedení, takže dneska už je to opravdu škola na výborný úrovni. Ale odešla jsem a věděla jsem, že vlastně ty psy, který tam byly nucený do toho výcviku vodícího a který proto třeba vůbec nebyly vhodný, že by bylo možné využít úplně jiným způsobem. Že by mohli pomáhat, ale jinak. A měla jsem kamarádku v Německu, takže jsem měla zprávy ze světa, že se cvičejí už psy pro jiný typy handicapů, než jenom pro lidi se zrakovým postižením. Takže jsem založila Helpes už s tou vidinou toho, že bude už v tom názvu je Centrum výcviku psů pro postižené, že vlastně bude pomáhat všem lidem, kterým je možný pomocí psů. Jaké druhy psa lze vycvičit jako vodícího nebo jako asistenčního? Máte tady sebou... Nejvíce používají retrievery. Flat-coated retriever, ano. Ono to je skupina retrieverů, kam spadá zlatý retriever, labradorský retriever, flat-coated retriever, případně karlik-coated retriever, cheesepack bay retriever. To jsou psy, který se nejvíc využívají, samozřejmě labradorský a zlatý retriever. Nicméně je to daleko víc o těch povahových vlastnostech toho psa a o jeho zdravotním stavu. Jak poznáte, že má dobrou povahovou vlastnost? Podle čeho poznáte, že se ten pes bude hodit a naopak, že se hodit nebude? Ten pes je testovaný. Než je zařazený do výcviku, tak vlastně prochází zdravotním a povahovým testováním. Nesmí být agresivní, nesmí být příliš bázlivý, lekavej, těkavej, musí být vstřícnej, musí být ochotný ke spolupráci, musí mít výbornou adaptabilitu, to znamená, když se k nám dostane z výchovy nebo když ho vykoupíme toho psa, tak se musí zvyknout velice rychle na nový prostředí a na nový lidi, protože projde výcvikem, projde více trenérama a hlavně potom půjde ke klientovi, kde kdyby ten pes měl smutnit a být nějaký skleslej po delší dobu, tak by to už znamenalo problém samozřejmě v tom počátku toho secvičování a soužití. Musí být neagresivní vůči všemu, to znamená i vůči ostatním psům, vůči ostatním zvířetům. Tím, že se používají retrievři, tak je to lovecký plemeno, nesmí mít rozvinutý lovecký sklony. Takže těch požadavků na toho psa je opravdu poměrně hodně. A třeba z 10 psů je vhodných kolik? Když vezmete 5-6. Půlka. Mhm. A vy teď chystáte na 13. září velkou akci. Bude to předávání asistenčních psů, ovšem je to veliká slavnost, tak nás prosím pozvěte. Je to veliká slavnost, je to vlastně promoce psích studentů vždycky toho daného ročníku, to znamená psů, který byly cvičený 2013 od podzima, protože vždycky tato akce je každoročně v září daného roku, takže 2013-2014. A jsou slavnostně předávaný novým klientům. Každý z těch psů má patrona z řad známých osobností a moc nás těší, že jedním z letošních patronů nových jste vy. Ano, to je pravda. A já už se taky velmi těším. A ještě prosím řekněte, kde to bude? Bude to v našem výcvikovém areálu na Praze 5 v Motole, na Plzeňské ulici. Je to u zastávky tramvaje Hotel Golf. Bude to 13. září, v 10.30 zahajujeme. A samozřejmě krom vystoupení patronů a zapojení do té akce, tak tam bude možnost vidět i ukázky výcviku těch pejsků. A je to na celý den? Je to na celý den, ta akce je zhruba do 16 hodin. A přijít může každý? Přijít může každý, vstup je dobrovolný a zase z toho dobrovolného vstupu zase to je příspěvek vlastně na výcvik těch nefinancovaných státem psů, to je asistenčních a signálních. Našimi dnešními hosty byly dvě dámy ze sdružení Helpes, Zuzana Daušová a Kateřina Kadlecová a jedna čtyřnohá dáma Koletka. Děkujeme moc, že jste přišli a těšíme se toho 13. září na Plzeňské, že s vámi uvidíme i Natura a Spacey. Naschledanou. Děkujeme za pozvání a zváme všechny posluchače samozřejmě. Naschledanou, milí posluchači, těším se na vás zase ve čtvrtek. Zítra tady bude sedět Ivanka Navrátilová.